bude hrát příští vůli, dáme se zavře a pozdílí spoluhráče, než nebude kritizovat, chubat to samé. Mluv s nima, mluvit kolikrát, koukají takhle dole do levětí o tom, jestli tam jsou skudáno proti bráně. Bolří se prosadí Bruslení, ne, že tady si to měl souboje jeden na jedno a střílel si dálku. Přijím se, když se zráče, až když je to před bránou.